Já jsem bomborek, což je video, potom se dostat vám dneska to opět do pikandu, ale dneska je to takový náročné. Protože pomíšel týpek. Lidi, takže jo, vítám vás u dalšího videa, dneska to bude z Battlegroundu a pojďme to ještě. Tak to. Sakra, že jsem. Prostě ještě. Počkej, já jsem zvuky nahlas. Šel po mě týpek. No a lidi je soutěž. Teďka takhle nahlas, ale trojková je ten soutěž. Kdo dosáhne 15 si sběratelů. Konec vybrat. A kdo se dosáhne 15 sběratelů nebo 14. Tak musí se natáčet Battleground. Ježiši. Battleground. Trojková sestra. Super. Ne. Může se mu teda natáčet ten Battleground a když bude taky 14, tak taky. Lidi, a kdo ještě napíše nejlepší komentář, tak ten taky. Tak je to. Když bude můžet natáčet. A nebo se dám do vyperu. No a... Teda byl bych rád, kdybyste to dosáhli. A lajků se dáme... kolik pak bychom mohli dát lajků. Třeba pro tuhle tu mrtvolu, tak to je 5. Ne, 5 lajků. Děkuji za to. Ten poní. Lidi, to je moje. Takže mi jednou hitneš to. No a takhle zůstal na začátku. Jsem těch 5 lajků. Pro tu mrtvoličku. Mrtvou. Tam se to snad prostě udá. Jdi to a u toho hrozně rychlý. Ale to se s ním zatáčí Battlegroundu, takže to je něco bez sem, ne? Vždycky bugne, když natáčím. A řekne, tam je trojkový baťok na bandáži. Super, tak si to místo dáme. Já mám rád hrozně pro kopnicu, tak to se asi nechám. To je můj miláček. Tak. Jdem. Ještě takhle. A tady šli se mi. Tak jdem za mě. Pojmenujeme se auto, bude se jmenovat třeba Ferda. Jo, bude se jmenovat Ferda. Takže Ferda za mě. Děkuji ti. Tady něco v tom baráčku. A ještě tady něco vidíte s bokem, tak trošku. Tady nic nebude. Ani za 50 korun. Nic nebude. Tak si máme bandáže v sami. Jasno, tak tady už to vybral. Bylo hned na začátku asi taky, víš. Au. Se zkusím vylečit. Au. Zkusím vylečit. Já teďka dělám hrozně velkou chybu. Ale... Batím. No. Až to jako, že mě to co... Dibidí a... Paku, je přijde vždycky. Co? Že tady se fletí. Nevím, já jen dělat, co to tam je. Takže...
třeba něco zajímavého dělá, on to kromě toho, co jsem po mé baráku našel, byl dobrý čtyřkový skok. A to nejhorší je, že tam ho ten cip. Super, ale zničil mi auto nebo bombardace, takže za to nejsem docela rád. No a ještě, že... Takhle, ten měl trojkový baťůžiček, že jo? Proč ne? Si tahat jen po kapce takhle trojku, jo. Ne. Natáčím to. Zvuková nába je zničená. Máme. Měl ten trojkový baťůžiček. Akáčko. Já se tak to vemu se čtyřkou skupu. Ty parchanto, no. Ne. Ty nepojde sem. Toto se na čtyřkový skup. Tak. Čtyřkový. Vymeč. Máme zničit nějaké týka, takže se tam nekouknu. Musím kouknu na zničit, tak. Už je to mám, já bych měl běžit, jo. No, jo, to tam můžu vyhodit. Tak já kouknu přišem, že je bože týka. Co to měl? Trojkový baťo. Tama. Beru. Beru bandáže. Tak a to jsem spolu. No tady další. To pak si měl teď trojková helma. Super. Jsem full trojkovej. To jsem ještě. Taky nemá nic zajímavého. Akorát jsem ty bandáže nějaký. A tady to. Jdu na AKčku. To je asi zásobník. Jo. Ne, pažba. Asi, já teď nevím. Prostě se jdem kouknu nikam. No, tady bude to na hom přijede tím autem. 100%. Takže se tady schováme. Jo, jsem dobrý. Kecam. Jsem noob. Jde mě nemrt. Já vám to stříhnu, musí to být na celý video. Lidi, někdo po mně střílí, Ježiš, tady typy. Takhle zkoukám. Bry, je mrtvé, tak. Aspoň nic zajímavého. Tak, zatím. Lidi, auto. Jsem tady slyšel. A vidě. A vlastně dropu, když to vidíme zevnitř. Lidi, tady typy. Třeba týpek. Já ho viděl. Skloním. Podle mě, lidi, šel do zóny, a nebo druhou věc, do té malé butičky, co je tady. Je mrtev? Není. Tak to je. Lidi. Tak co pak měl? Já vlastně nějaký mimo čtyřkový zase scope. Taká helma. Pánvička. Super, pánvička. Tu jsem v životě vždycky chtěl. Okay, co? A asi se vylečil. Jak mě zničenou trojkou vůbec to? Lidi, tu ten cipek tu udropu, protože má grozu a tu si budu mít ty belkovnice. Brokovnice taková moje istotka, druhá. Jeden se náboje. Na grozu si mám čtyřkový skoupíček. Všichni mají dneska trojkový baťoh. Ne, rockstarři neumíte to dělat, protože teďka zase mají všichni trojkový a je to úplně ničem, už to není takový zážený, zase bylo se mi.
prostě se uvidím až. Lidi, bude fight, bude fight. No, si nic není. Na půl vody. Neprozil to bylo. Jas, to je poslední. Chodí. Co? Ježiš, kdyby se mi to nelagovalo. Tak lidi, byli jsme druhý, nevadí to. Kdyby se mi to nesekalo, třeba z toho natačím, tak by jsem byl možná první. Nevím, uvidím. Takže to by bylo pro dnešní video všechno, nechte like, odběr a to soutěž platí do roku 2019. Takže zatím čau.